SKP Nymburk, Vít Miller běžel 50-45 na mistrovství republiky. Ten postupový klíč tady je dán. Díváme se na Jáka Henrike Jagora z Estonska a vedle něho by měl být právě už představen Miller. Ne, tak se dívám až na Tomase Barra z Irska, už je s osobním rekordem 48-65, ale letos 50-28 a tím pádem musí projít tím kvalifikačním kolečkem o jednu rundu víc. Tito závodníci budou mít rozběhy semifinále, případně finále, když se probojují, než to ti lepší, a to jsou ty hvězdy jako Coppelo Escobar, nebo Chali, nebo Hussein ze Švýcarska, Polák Dobek, Španěl Fernandez, či Estonec Megi, medailista z Curychu. Tady máme jeho krajana Jáka Heinricha Jagora, letos 50-02, ale osobní rekord 49-37. Takže první rozběh, první ze čtyř. Velmi krutý klíč, velmi krutý, jenom první dva a další čtyři podle času jdou do semifinále. Jenom první dva ze čtyř rozběhu. Tady Ukrajinec Nečiporenko ve druhé dráze, Švýcar Brand ve třetí, Jagor z Estonska ve čtvrté, v páté náš Vít Miller, v šesté Uyvid Kjerpeset z Norska, pak Polák Berlínsky a Ir Barr. Dva první s jistotou postupu. Tak sledujeme pátou dráhu Víta Millera. Zatím jdou přes překážky téměř hodně borci. Miller teďko protáhl trošku krok a jde stále s levou švihovkou. Teď se to začíná srovnávat a přibíhá k němu Estonec Jagor. Miller teď musel natahovat a roje se po jeho pravici je Kjerpeset z Norska. Zbývá desátá překážka a Miller se začíná posouvat dopředu. Tak, jenomže přibíhá tam také Brylinsky z Polska a Miller na čtvrtém místě vyhrál Ir za 50-19. Millerův čas bude někde kolem 50-70, 50-75, odhaduji. Tomas Barr za 50-28 a jistý postup. Jak jsem říkal, trénuje jeho tatínek Petr Miller. Posledního srpna tenhle nymburský rodák oslaví 20. narozeniny, takže vlastně ještě teenager s osobním rekordem na hladké čtvrtce 47-02. Zaběhl to v Kolíně 1. května, no a v Táboře na mistrovství republiky 50-45. Loni absolvoval v Eskilstuně ve Švédsku evropský juniorský šampionát. A když se na to Roberte podíváme, velice zajímavě se zlepšuje. 2.13.56.78, 2.14.54.55, 2.15.52.15 a 2.16.50.45. Takže příště 48.50, výborný, bereme to. A nový Jirka Mužík je na světě. Mm. Tak ve 20 letech je to tak opravdu super výkon a už i kdyby to šlo po vteřině, tak se nebehne zlobit. Ale pro nás je zajímavé, že startoval jako desetibojař v atletice nejprve. Tak měl dobrý vzory. Jinak hraje na klavír a maluje. A od podzima bude studovat na inženýrské fakultě Českého vysokého učení technického. Tak a budeme mít výsledky, takže Vít Miller 50-80. A 50-74 Prilinsky, to budou dva časy, které nás budou zajímat.